Vítejte u srpnového videa Žij zdravě, ve kterém budeme spolu s panem doktorem Matoulkem vyvracet mýty o dietách a hubnutí. To je velká pravda. Na druhou stranu někdy zase člověk začne. To znamená, to zhubnutí bývá většinou krátkodobé a čím víc omezíme svoje jídlo na začátku našeho redučního pokusu, tím kratší a relativně menší efekt bude v tom dlouhodobém horizontu našeho očekávání. To znamená, naším cílem je jistě hubnout v horizontu měsíců a let, nikoli horizontu dnů a týdnů. Takže toto rozhodně není pravda. Už toho názvu jednostranné a drastické. Myslím si, že nikdo z nás drastickou dietu nechce mít dlouhodobě. To znamená, ono to všechno bude fungovat pouze po tu dobu udržování této diety. A jednostranných diet existuje mnoho a většinou je nejsme schopni dlouho vydržet, protože nám to prostě nechutná. Ten organismus se brání jíst pořád jedno a to samé, takže se vracíme zpátky a tím pádem se vrací zpátky i naše hmotnost. Takže funguje jenom velmi krátkodobě a velmi omezeně. Tak to je to, čeho se všichni bojíme. To znamená při redukční dietě, že budeme mít hlad. Cílem redukčních diet není zmenšit úplně množství jídla, ale vyměnit to tak, aby jsme dokázali i uspokojit hlad a samozřejmě postupně i chuť. To znamená, držíme redukční dietu a hladovým, něco je špatně a měli bychom se poradit, jak to změnit, tak aby jsme ten hlad odbourali. Tak určitě stačí, už to může významně změnit některé třeba parametry v krvi, k významnému hmotnostnímu poklesu to asi nepovede, ale pokud máme cíl skutečně dlouhodobě snížit tu hmotnost, byť o nemnoho kilogramů, znamená to, že ta omezení by měla trvat také dlouhodobě. Každý máme svůj metabolismus podle našich genetických vloh, který si neseme nastavený a v okamžiku, kdy se budeme chovat, jako se chováme doposud, není důvod, aby jsme si tu nižší váhu udrželi. S tím se setkáváme velmi často v doporučeních v mnoha moderních časopisech, že po 17. hodině už se jíst nemá. Tak to také není pravda. Pravdou je, že bychom neměli jíst těsně před spaním. Nicméně každý má svůj metabolismus a svůj život nastavený jinak. Někomu vyhovuje ranní vstávání, někdo naopak spíš z práci a aktivity přenáší do večerních hodin. Takže obecně platí, že tak 2 až 3 hodiny před spaním bychom měli mít poslední jídlo. V případě, že ještě máme nějaký hlad, tak opravdu nízkokalorické ovoce nebo zelenina může jít ještě o něco později. Zasílejte své dotazy panu doktoru Matoulkovi na známou e-mailovou adresu info@jizdravie.cz.